Abychom tady ještě jednou přivítali našeho VIP hosta, které jsme měli dnes možnost vidět na úplném zahájení, tedy jako absolutní jedničku. Držitelku Guinnessového nebo světového rekordu v rámci Guinnessovy knihy v kopech za minutu. Tentokrát vystoupí z tyčí a jmenuje se Chloe Bruce. Yes. Thank you very much. You can stay here with us. Ještě jednou potlesk pro hosta Chloe Bruce z Anglie. Přátelé, a toto byl úplný závěr. Proto bychom vám chtěli představit ještě jednou všechny školy a všechny týmy, které tady dneska pro vás dělali program. Takže Chloe Bruce to má.